Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych přivítal u nás ve studiu Pavla Krejčího. Já vás zdravím, Pavle. Dobrý den. Mnozí z vás jistě víte, že Pavel Krejčí se zabývá, nechci říct problematikou, ale palmovými listy a byl člověkem, který přivedl jednoho čteče, vykladače palmových listů k nám do České republiky a vím, že budete brzy slavit desetileté výročí této činnosti. Pavle, jak došlo k tomu, že vlastně vy jste se dostal do Indie a vlastně nakoukl do kuchyně palmových listů? Tak bylo to úplně prozaický, protože jsem si koupil knížku od německého spisovatele Thomase Rittera Proroctví v Evropě a když jsem ji dočetl, tak jsem mu zavolal a zeptal jsem se, kdy je první možnost jet do Indie a zjistit, jestli mám záznam v knihovně palmových listů a nechat si číst. A čím vás, ta knížka vás musela něčím ohromit, teda, že byl takovýhle velký nebo enormní zájem letět do Indie? A mně se zdálo úplně nepředstavitelný, že vlastně otisknu pravý palec a někdo na druhém konci světa o mě vlastně, a nejen o mě, ale o mých rodičích vlastně bude vědět vlastně údaje, že pozná datum narození a všech nějaký detaily mého života. A jak to tedy technicky probíhalo? Dostal jste se tam skrze něj nebo jste tam jel solo potom? Ne, určitě jsem nejel solo, protože jsem si udělal nějakou takovou analýzu a zjistil jsem, že hodně lidí třeba přijelo do té Indie a nerozuměli, protože ty čteči mluvili jenom tamilsky, nemluvili anglicky, anebo anglicky, takže jim člověk nerozuměl. Takže to jsem nechtěl riskovat, takže z toho důvodu jsem volil Thomase Rittera a absolvoval jsem dvě čtení. A co jste se dozvěděl? No, pro mě ten první zážitek byl právě v tom, že vlastně přesně identifikoval všechny údaje o mých rodičích, o mém bratrovi, o mě, o mojí tehdejší partnerce a podobně. A řekl bych, že to čtení přišlo ve správnou chvíli, protože se mi stalo takovým scénářem pro to, vlastně jak dál a zároveň velmi citlivým scénářem, protože jsem nikdy neměl pocit, že bych byl ochuzen o to, že právě jsem se něco dozvěděl a neprošel jsem vlastně tou zkušeností. Takže by to bylo takové navození důvěry vlastně mezi vámi. Já bych řekl, že to bylo v podstatě osudové setkání sám se sebou, protože vlastně úplně na začátku byla zvědavost, ale za tou zvědavostí, protože jsem necestoval jenom do Indie, ale prostě jezdil jsem do Mexika, do Jižní Ameriky a do dalších zemí a pořád vlastně jako jsem hledal, spíš bych řekl, proč jsem tady, kdo jsem já, co je smysl života, protože ten vlastně manažerský způsob života, který jsem do té doby vedl, tak už mě nenaplňoval. A vy jste na to téma vlastně, Pavle, vydal i knížku Kým jsme byli, jsme a budeme. Já ji ukážu takhle do kamery, aby diváci dobře viděli. Dá se na to odpovědět v krátkosti? Tak já jsem ji napsal, psal jsem ji dlouhých 7 let a po tou shodou nenáhod se ji podařilo tedy vydat. A vlastně celá ta zkušenost s tou první návštěvou v Indii a vlastně ta první zkušenost s tím, že mě ten čteč palmových listů Palany pozval domů do státu Tamil Nadu na jihu Indie, a potom jsem se tam víceméně i obnažil, protože je tam záznam z toho prvního i druhého čtení. A zároveň tam i říkám, co se vlastně také stalo. Dobře. A mohli bychom se vrátit té otázce, kým jsme byli? No, tím myslím všeobecně. Kým jsme byli? Tak určitě tady lze říct, že máme vazbu na ty indoevropské kořeny, tak právě proto mě to nějakým způsobem táhlo do té Indie. Já když jsem poprvé přišel za svým otcem a říkal jsem mu, že jedu do Indie, tak mě
zradil, protože celý život jako prostě dělal přijímače bavlny a říkal, popsal mě přesně, jak to chodí v Indii, jak to chodí v Pakistánu, v Sudánu. Mm-hmm. A další mě říkal, prostě do té Indie nejezdí. To je prostě byla nejhorší, nejtěžší jako prostě destinace pro mě. Takže možná tady je nějaká ta vazba na to, kým jsme byli, že mě to tímhletím způsobem vlastně zasáhlo. A možná je v tom i taková ta analýza, že jsem chtěl udělat nějakou tlustou čárou za tím svým životem. Mm-hmm. A potom vlastně se nacítit na to, čím jsem a čím budu. Vlastně, mm-hmm. Což třeba to, čím jsme, tak vlastně ten nejsilnější zážitek jsem měl v místě, který se jmenuje Tiruvannamalai. A tam, když jsem se napojil vlastně na ty energie, které tam zanechal Ramana Maharishi, tak jsem tak postupně, pomaličku začal cítit, čím jsem. A krom jiného vlastně při jedné pouti s Palanim, kdy jsme šli bosy v noci kolem hory Arunáčala nějakých necelých 18 kilometrů, tak vlastně jsem si hodně hluboko šláhl ke svému egu, mm-hmm. a možná trochu vlastně pochopil, kým jsem. Mm-hmm. A kým budeme? Můžeme na to odpovědět? Tak. Čím budu? Vlastně ta budoucnost v tom proroctví palmových listů nějakým způsobem je, ale já si myslím, že je to o naší práci a o tom každodenním životě, aby jsme dělali dobré věci a dobře vykonávali svoji práci a šířili nějaké pozitivní věci. Vím, že jsme se v zákulisí bavili o tom, že to v podstatě není žádná předpověď. Tak co je tedy zaznamenáno v palmových listech? Já tomu slovu předpověď se bráním, protože úplně na začátku toho, když sem přišly ty knihovny palmových listů, tak vlastně lidi velmi pasivně přijali to čtení toho palmového listu. Ano. A pak čekali, co se stane. I já jsem vlastně jakoby nevědomky se k tomuhle tomu dostal, protože při svém druhém čtení jsem dostal záznam a v tom záznamu na nějaké XT stránce bylo na 4 řádcích vlastně uvedeno, co mám udělat pro nápravu svojí karmy. Mm-hmm. Jo, prostě ty předcházející stránky byly napsané ve starotamilštině a najednou 4 řádky v angličtině, co mám udělat. A kvůli tomu vlastně jakoby to čtení palmových listů dělám, protože ať už tomu říkáme předpověď, proroctví a nebo osud, tak vlastně dostanu nějaký balík informací. Ale dneska jsem pochopil, že tohle to vůbec není podstatné. Informací máme hodně. Máme Google, prostě každý jsme zaplavený informacemi. Ale to, co je podstatné, je, že v poslední kapitole toho palmového listu je i návod na to, jak můžeme vyčistit karmu a eliminovat třeba negativní astrologický vliv planet. To je, pro mě to je to nejdůležitější, vlastně, že jsem si pro to, co budeme, nebo co budu já, ano. Tak jsem si našel nástroj pro moji práci vlastně sám na sobě. A dá se to nějak ze všeobecnit, ten návod pro všechny? Nedá, protože vlastně každý z nás máme individuální záznam v té knihovně palmových listů, individuální otisk palce. A každý vlastně v tom lidství prožíváme něco jiného. Někdo prožívá svoji poslední inkarnaci, někdo prožívá svoji první inkarnaci. A když to zjednoduším, tak vlastně ano. Někde od roku 2010, tak vlastně jenom 3 lidi nemusí pracovat. Už mají všechno vyčištěné, už je to krásný. Tak to je super. Ale já pracovat musím. To asi každý z nás. A tehdy, já si pamatuju, když spisovatel Ritter vyšel s tou knihou Proroctví palmových listů o Evropě, jestli to říkám správně, ten titul, tak to vzbudilo velký ohlas mezi čtenáři a bylo to veliký zájem. Dá se říct, že už se něco z toho naplnilo, co tam bylo popsáno v té knize? Tak já se obecně, Thomas Ritter
vlastně má tu práci rozdělenou do té individuální práce, mm-hmm. že vozí lidi přímo do Indie, ano. a také čas od času nechá udělat proroctví v té, to, co se vlastně týkalo té knížky, tak to byla dlouhodobá předpověď. Ano. V poslední době nechává dělat nějaké dvouleté proroctví pro zejména pro svět. Já i v letošním roce na svých přednáškách tohleto proroctví nějakým způsobem lidem předávám. Mně se to úplně na začátku zdálo takový, že jsem si říkal, jako prostě, stejně se to stane, já s tím nehnu a tak dále. Ono z té teorie by vlastně to proroctví pro svět nebo pro ten kontinent nebo pro nějaký větší celek by měl vlastně dělat někdo, kdo s tím může hnout. A tak jsem k tomu přistoupil letos spíš z jiného důvodu, že právě tahle ta doba té transformace je pro mnohé z nás tak zásadní a nechci říct těžká, prostě je docela taková náročná, mm-hmm. tak když se identifikují s tím, co vlastně nás čeká a nemine, tak se jim to líp zvládá, protože to, co vlastně si každý rok říkáme, že ten minulý rok už byl jakoby asi ten poslední, který byl tak náročný, tak nás čeká řada náročných dalších let. Já si myslím, že to ještě bude fičák jako poměrně i do budoucna. Protože vlastně jsme na začátku toho 2000. Mm-hmm. cyklu, kdy ten Brahma s náma nějakým způsobem laškuje, aby vlastně se tady prostřelo. Dobře, já se ještě znovu vrátím k té otázce. Naplnilo se něco z toho proroctví třeba během těch 10 let, co ta knížka je na světě? To proroctví vlastně už bylo udělané před nějakýma 25 lety a já jsem to teda přesně neanalyzoval, co bylo předpovězené a co se stalo, ale různí lidé říkají, že vlastně se naplnilo prostě třeba 80%, ale 20% ne a bylo to prostě úplně jinak. Mm-hmm. Můžeme třeba zmínit něco konkrétního? Ne, nevím, já jsem fakt se nezabýval jakoby tou analýzou, že bych si vzal a odškrtával bych si, co se naplnilo a co ne. Protože říkám, až do letošního roku mě vůbec ty makropředpovědi vlastně nezajímaly, protože jsem se soustředil na toho člověka. A úplně na začátku jsem ani se nechtěl zabývat tlumočením vlastně toho čtení palmových listů. A než jsem vystudoval hypnózu, tak vlastně mě to vůbec neoslovilo. Mm-hmm. Ale právě díky tomu nějakým způsobem propojuju tu psychoterapii vlastně s touhletou prací toho tlumočení. A já ještě přesto mi to nedá. Thomas Ritter, říkal jste, že dělá teďka ty dvouleté předpovědi nové. Měl jste možnost se s některou z nich seznámit? Ano, pro letošní rok jsem nechal jsem přeložit to proroctví pro ten letošní rok a je tam řada zajímavých věcí, ať už jsou toho katastrofického rázu, že se třeba někde u Skotska prostě stane nějaká námořní nehoda, bude to mít nějaký neblahý vliv. Obecně jsou tam věci, které se týkají klimatu, že prostě bude v různých částech, buď to extrémní sucho, extrémní horko, anebo bude veliká zima. Jsou tam zmíněny nějaké atentáty, ale to bych nechtěl tady šířit. Je tam prostě třeba uvedený, že nástupkyní paní Merkelové bude žena a paní Mayové bude muž, tak si počkáme a uvidíme, jestli to se to stane, tak vypadá, nebo ne. Ono to tak vypadá. Několikrát jsme tady zmínili jméno Palány. Můžeme si něco o něm říct? Jak jste se seznámili, jak celý ten příběh se rozvinul? Tak Palány je člověk, který pochází z tradiční astrologické rodiny. Původně vystudoval vlastně fyziku na vysoké škole a původně ani nechtěl být čtečem palmových listů. Ale často vlastně pomáhal svému strýčkovi, který vlastně se zabýval astrologií. A protože Palany měl dobrou angličtinu, tak mu pomáhal právě při realizaci těch náprav, to znamená té poslední kapitoly, aby si lidi správným způsobem
udělali vlastně třeba některé rituály týkající se očisty karmy. A pochází vlastně jakoby z centra palmových listů, který se ve finále po původním pobytu v Dílí, v Chennai, etablovalo v Pune. A z téhleté kolébky pochází asi 6 nejvýznačnějších čtečů, z nějakých 10 čtečů, těch nejlepších, který vlastně já v Indii znám. A v té době tam působil jako dvojka. A dá se říct, že kdyby nebylo Palaniho, tak já tady nesedím, protože vlastně to byl on, který tomu Šivovi radil, že by to měli s tím Pavlem zkusit, když říká, že by se mělo v roce 2010 jet do Evropy. A vzniklo to i tak, že s tou hrou toho osudu Palani jednou řekl, a co budeš dělat další 14 dnů tady v lednu v Indii? Já jsem říkal, no tak já tady budu chodit na Osho meditace a budu si tady malovat a meditovat. A on říkal, a nechtěl bys jet se mnou dolů na jih Indie. A mně se to zdálo hodně sympatický, protože jsem v té době hodně fotografoval. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, tak si udělám cestu vlakem, klasicky, ano, na jih Indie, udělám si tam nějakou fotoreportáž. A Palani mě představil vlastně stát Tamil Nadu, představil mi svoji maminku, posléze také mě představil svoji budoucí manželce a takhle to začalo. Můžete nám ho, Pavle, představit jako člověka, jaký vlastně je? Tak, Palani se stále směje, všem všechno slíbí, mm-hmm, neumí říkat no, říká jenom yes. Takže já, když se blíží třeba potom odjezd jeho z Evropy, tak jsem zaplavený mailama, protože Palani všem prostě řekne vlídné slovo ano. A takže to je jeho základní profil, je velmi optimistický, má velké zkušenosti, umí dobře anglicky a učil se vlastně o těch nejzkušenějších brahmínů. Za všechny bych vzpomenul jednoho stařičkého brahmína vlastně ve vesničce Alaveli, který nás vlastně provázel těmi nějakými prvními 7 lety spolupráce s čtečem palmových listů Palanim. Je ženat, čteč palmových listů může být ženat. Má 3 děti, má 2 kluky, 1 holčičku. A žije, vlastně říká, že je to město měst, takže žije v místě Chidambaram a je čtečem palmových listů, ale v poslední době vlastně se ten jeho pracovní rok skládá z toho, že 6 měsíců pracuje duchovně a 6 měsíců čas od času čte. Mm-hmm. A když přijde k nám do České republiky, tak předpokládám, že tady je zástup zájemců o to, aby jim přečetl něco z palmových listů. Ona ta Indie si velmi hlídá to svoje duševní vlastnictví. Dokonce právě v tom proroctví pro rok 2019, když odskočím, tak vlastně je tam uvedený, že Indie si ve větší míře bude hlídat svoje národní tradice, ano, bude si dokonce hlídat vodu, protože v některých státech už není voda a jsou tam velké rozbroje, takže vzkázali některým těm koncernům, asi těm dvou největším, prostě, takže takhle už dál ne a my nemáme zájem na to, aby jsme byli obézní. Tak to samé vlastně je i s tím Palanim. No. Ta Indie si hlídá vlastně jakoby to vlastnictví, to duševní vlastnictví, ano, ty svoje tradice, dokonce není možný posílat třeba nějaké plíšky, prostě nějaké rituály a tak dál. Takže z tohohle toho důvodu vlastně on by v České republice neměl číst palmové listy. Takže to, co jsme si dovolili v roce 2010, tak to jsme si dovolili, ale v tuhletu chvíli astrologové a čteči palmových listů vlastně nesmí pracovat v zahraničí. Takže pokud někdo má zájem o to čtení palmového listu, tak vlastně to provádíme na dálku přes Skype. To znamená,
Vlastně tady máme, řekl bych, vysvěcené centrum palmových listů. To je propojený na centrum v Indii a na dálku prostřednictvím Skypeu vidíme před sebou toho čteče palmových listů a komunikujeme pomocí té techniky. Dobře. A čím se tady u nás zabývá, když přijede? Tak úplně na začátku jsme vykládali o knihovnách palmových listů. Pak jsme taky povídali hlavně o tom, že je potřeba pracovat, to znamená ta karma. A v letošním roce asi bude téma vztahy, takže se budeme zabývat knihovnama palmových listů a vztahama, mezilidskýma vztahama, partnerskýma vztahama. A on přijede teď někdy, jestli se nepletu? A teďka v červenci. Od 20. do 24. července tady bude. A uvidíme, jestli do konce roku se povede ještě najít čas, aby přijel ještě jednou. A kolik je mu let? To musí být vyčerpávající takhle často cestovat. No, Palani mu je 45 let a určitě je to vyčerpávající, hlavně v této době, když jsem ho před 14 dněma viděl na Skypeu a říkal, že tam je ta teplota, kterou máme my teďka, nějakých 39-40 a více stupňů, tak mi říkal, že děti mají prázdniny, mají nějaké vedřiny, zákaz vycházení. Ano. A v těchto těch podmínkách vlastně pracovat není jednoduché a hlavně je tam i časový posun, protože v Indii je o 4,5 hodiny díl, takže když my začínáme v 8-9 hodin, tak vlastně on pracuje do pozdních večerních hodin. Rozumím. Říkáte, že Palani je veskrze velice optimistický. Sdílíte jeho optimismus? No mě nic jiného nezbývá, jo? Protože vlastně ta jeho energie je velmi nakažlivá. A hlavně, když třeba já dělám svoje solo přednášky, tak vlastně třeba si nechám puštěný telefon a on mi v průběhu přednášky volá, anebo i ten jeho mistr Shiva, takže vlastně dochází tady k nějakému takovému energetickému vlivu, anebo mě zavolá a řekne, kde seš? Já říkám, přednáším, je tady 60 lidí, zavolám ti později. On říká, tak je pozdravuj. A proč jste si třeba pro letošek vybrali vztahy jako hlavní téma návštěvy? Já jsem to při posledním čtení vlastně přednesl na fóru asi 6-7 lidí, kteří měli v průběhu dvou dnů vlastně měli čtení. A tak oni řekli vztahy, hlavně partnerské vztahy. Takže budeme řešit partnerské vztahy, respektive jak se na to dívá védská astrologie, jak interpretuje čteč palmových listů vlastně některé závěry právě z toho čtení a jak to mají v Indii a jak to máme my. A jak to máme my, teda podle palmových listů? Podle palmových listů to má každý individuálně, ale to, co vlastně slyším po svých přednáškách, že se tam vždycky udělá hlouček z pravidla žen, protože ženy je většina, tak ten největší problém je, že nejsou muži. Takže po přednášce vlastně řešíme problém, že nejsou muži. To je zajímavé. Je to ženy nemají vlastně vhodné protějšky, když už se vlastně dostali na tuhletu přednášku. Tak právě díky tomu, že tam přijde jeden, dva muži, tak asi vlastně to má nějaký jiný poločas probuzení vlastně u těch žen, že jsou nějakým způsobem asi napřed. To asi ano, to můžu potvrdit. Dobře, kam se to bude vyvíjet dál teďka s palmovými listama? Mají ještě co nabídnout vlastně těm našim zájemcům o to výjima teda těch individuálních výkladů? Tak já se hlavně zabývám teda těmi výklady pro jednotlivce. Ano. Ale samozřejmě v těch knihovnách palmových listů jsou vzácné svazky, které vlastně mluví o proroctví pro zemi, stát, Evropu, svět. Takže pokud vlastně ti, kteří mají sílu hnout vlastně těma věcma, které nás trápí, klimatologické prostředí, technika, jak dál vlastně v technice,
zastavit to nebo to nezastavit. Jak se koukají třeba přibrzdit právě na tu techniku, protože hodně se mluví o tom, že spousta energie je vynalezena, v podstatě skrytá, protože se jede na fosilní paliva ve světě. Jak tohle to řeší palmové listy? Jak říkám, já se vlastně ve svém palmovém listu jsem se zatím vlastně jsem nepřišel k tomu, že bych měl řešit nějaké nadnárodní zájmy. Čas od času v mém palmovém listu, když se otevře, tak je tam velmi prozaická zmínka, jeď do Jeseníka, udělej tam ten a ten rituál a zase se vrať zpátky. Ale nikdy jsem nepožádal o to, že bych vlastně měl dělat proroctví pro Českou republiku nebo Evropu. Ale když si vezmu to proroctví pro rok 2019, ano, tak právě na příkladu té Indie, tak vlastně tam, jak jsme se bavili o tom postupném zmenšování vlivu nějakých těch nadnárodních monopolů, které prodávají ty sladké nebo sladkokyselé nápoje, tak tam je uvedena i informace o tom, že zavádějí pokus, že by mělo dojít k zavedení jakoby pokusně toho, aby se Indové vrátili k těm původním vlastně návykům. Co se konkrétně stalo? Indové v minulosti, vlastně, když si šli koupit nějaké jídlo, protože všude na ulici se vaří, tak tam měli takové lisy, do nich se dali banánové listy, vylisoval se ten lis, vznikla z toho mistička, do toho si dali rejži, snědli tu rejži prostě s nějakou vomáčkou a vyhodili to a kráva to sežrala. Dneska ten zvyk zůstal, to znamená, oni to vyhodí, ale mají v ruce plastový talíř. A potom vlastně ty krávy a ty problémy, to je dostatečně známá informace. A jsou tam další věci, které se týkají tradičního vesnického života, zacházení s vodou a napojení na ty původní jako prostě tradice. Takže to jinak v těch dalších vlastně informacích pro rok 19 jsem nezaznamenal nějaké zásadní věci, které se týkají jakoby ty... Takže v tom řešení je vrátit se k těm původním kořenům a tam dojde k nápravě, já nevím, pokud jde třeba o tu vodu, klima. Jo, prostě, jak to tam vykládají palmové? Tohle je konkrétní příklad pro Indii. Ano. A když vezmeme Indii, tak v tuhle tu chvíli Indie má první duchovní vládu. Takže asi ta informace padá na úrodnou půdu. Možná, kdyby padla informace na úrodnou půdu v Evropské unii nebo do nějakého státu, který by se stal příkladem, tak by v tom proroctví bylo nějaké poselství pro to, že se máme jinak chovat. A zatím tam není. Zatím jsem to tam neviděl. A pokud jde o celospolečenský vývoj, třeba uspořádání Evropské unie, tam je nějaké proroctví na tohle téma? Co se pamatuju, tak tam byly informace akorát ohledně té německé kancléřky. Ano. Ohledně paní Mayové, o jejich nástupcích, o tom vlastně, že Andrea Merkelová neodejde natrvalo z politiky, že bude dál zastávat nějakou velmi vlivnou pozici. A obecně tam byly informace o tom vlastně Brexitu, vlastně, ale to už jsou jakoby věci minulé, to znamená, to proroctví bylo dělané někde na konci roku 2018 a to bylo tam prostě konstatované, že ačkoliv bylo všechno v roce 2018 připraveno, tak Brexit vlastně se nerealizoval, budou tam průtahy, odstoupí paní Mayová a tak dál, takže ty další věci tam specifikovaný nebyly. A dívají se palmové listy ještě dál do budoucnosti? Vlastně co než se týče, na ty dva roky? Určitě, protože vlastně to by byla spíš otázka pro toho Thomase Rittera, protože když dělal tu dlouhodobé proroctví o Evropě, tak to mělo velmi dlouhý dosah, ale říkám, já se spíš zabývám těmi osudy jednotlivce, ale nepátral jsem potom, aby se vytvořila nějaká
nějaké proroctví pro dalších 50 let tady pro Evropu z jednoho prostého důvodu, že zatím nevím, komu bych to proroctví dal. Mm-hmm. Už dokonce vím, jaký tým bych připravil lidí, který by dokázali vlastně vyspecifikovat přesně ta historická data, ano, vlastně z Evropy, která jsou pravdou, ne to, co se píše, protože dneska je velmi těžké se dopátrat toho, co je pravda a co není. Takže ten tým by byl, akorát nevím, komu bych to dal. Mm-hmm. A existují ve světě lidé, kteří se třeba specializují tady na ty knihovny tohohle toho typu? Nevím. Takový ty specializovaný, nevíte, mimo pana Rittera. Nevím o tom, ale nepřímo jsem vlastně dostal do ruky nějaké materiály, které vlastně nějakým způsobem verifikovaly to, co bylo řečené v knihovnách Palmových listů, mm-hmm, a to, co bylo vlastně připraveno pro jednu vládu jednoho velkého státu. A můžeme být konkrétnější? Spojených států. Mm-hmm. A jak oni s tím pracují? To nevím. To nevím, nevím, jestli úplně na začátku prostě byl nějaký plán nějakého státu a ten verifikovali podle toho, co je v knihovnách Palmových listů, nebo si nechali udělat proroctví vlastně v nějakém rozsahu a podle toho poradci zpracovali nějaký materiál. Mm-hmm. Albrecht Waldstein používal také italské hvězdopravce pro svoje rozhodování. To je pravda. Dobře, vraťme se teda k tomu, k těm individuálním výkladům. Co má být třeba běžný zájemce, když má zájem u vás zprostředkovat si čtení ze svého Palmového listu, jak má postupovat? Tak to, co je nejdůležitější, je vlastně otisk palce. Mm-hmm. Ženy otisknou levý, muži pravý a v tuhletu chvíli už to jde velmi jednoduše, protože to jde udělat vlastně interaktivně při komunikaci s našimi webovkami Palmových listů. Mm-hmm. Takže úplně jednoduše z pohodlí domova se dá vyřídit celá objednávka. Mm-hmm. A jak to pak probíhá v praxi? V praxi to pak probíhá, že vlastně je vybrán ten, nebo ten člověk si dostane termíny, které jsou nejvhodnější pro otevření toho Palmového listu. Aha. A v ten den se dostaví do našeho centra Palmových listů. Ráno začínáme úplně stejným způsobem, jako se pracuje v těch dobrých centrech Palmových listů. To znamená, každý den se provádí mantra, ano, a rituál a potom navážeme spojení s Indií a při té první části je ta část je identifikační, to znamená, ten čteč Palmových listů přesně identifikuje vlastně toho člověka. Takže on řekne, vlastně jmenuješ se Pavel, tvůj tatínek se jmenuje Jiří, maminka Marie, už nežijí, máš jednoho bratra, máš dvě děti, máš partnerku, narodil ses tehdy a tehdy. Takže vlastně to je taky jedna z těch výhod, protože když vlastně jsem byl někde v Nepálu a tam držel takhle ten věštěc jako prostě kouli, byl jsem to já nebo jsem to nebyl já. Tady přesně řekne prostě datum narození, takže já vím, že jsem to já. Jo, někdo řekne prostě, ale já to nepotřebuji vědět. Přesně se s tím tímhletím způsobem identifikovat. A takže v tuhletu chvíli on má přesně ten, tu pozici toho záznamu, pak odchází, zpívá vlastně z toho Palmového listu ten příběh, zapisovatel jej zapisuje a v okamžiku, kdy to má všechno zapsáno, tak přichází, ten záznam se přečte, ta první část je pasivní, to znamená, neměli bychom toho čteče nějakým způsobem přerušovat. A ta druhá část potom je aktivní, že se můžu ptát na to, co mi ten čteč řekl, anebo otázky, které jsem si připravil doma. Když chci, tak se dozvím přesně datum narození. A jaké bývají reakce těch lidí? Různé. Mladí lidi a lidi, kteří jsou třeba z východu, tak vlastně si nenechávají ani omezit to čtení, že prostě řeknou, já chci vidět všechno. To znamená včetně datumu smrti, protože tam to datum smrti nemusí být jenom moje, ale může tam být rodičů, dětí a tak dál. A ty starší lidi, prostě moje generace a další generace, tak ty se staví třeba k té otázce smrti rezervovaně. A zase vlastně ten přístup je individuální. Každý v tom lidství má jiné problémy. Někdo má problémy v partnerství, někdo má problémy se zdravím, někdo má problémy v zaměstnání,
někdo má problém v tom, že nepochopil smysl svého života a svoje poslání. Mám dokonce jednoho pána z Příbramska, tomu je 84, tady na svoje čtvrté čtení, pořád ještě chce pracovat. Jo. A je dobře vědět datum své smrti? To je zase individuální. Já jsem úplně na začátku se bál, tak jsem si ho prostě nenechal říct. Ale když říkali 88 a dál, tak jsem si říkal, tak to je dobrý. Ale v tuhleto chvíli vlastně radím lidem, aby se zeptali, zda se třeba toho požehnaného věku dožijí v dobré fyzické a psychické kondici, protože když posledních 10 let by člověk mrkal jenom pravým okem, tak by to asi nebyl plnohodnotný život. Dobře, a máte nějaké zpětné reakce od těch lidí, jak třeba se jim to plnilo nebo jim pomohlo? Mám negativní reakce. Ano, čeho se týkají? Mám negativní reakce, protože když lidi žijou spokojeně, ano, tak mi zpravidla nevolají. A když lidi mají nějaké problémy, tak mi volají. Ne, takhle bych to nechtěl říct. Nějaké zpětné reakce mám, ale jak jsem řekl, jakoby, když těm lidem to vychází, tak nějakým způsobem nemají potřebu jako prostě volat. Když lidi potřebují řešit nějaké dílčí věci, tak mi volají. A vlastně za celou tu dobu nemáme jednu jedinou reklamaci, to, že prostě třeba někdo přijde a ten kontakt s tím svým životem, s tou svojí karmou neunese, tak to se stane. Takže je konkrétní příklad jednoho pána z Ostravska, ten celou dobu kroutil hlavou a říkal, to nejsem já. A říkám, no ale teď vy se jmenujete takhle, narodil jste se tady, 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 tak prostě jste to vy, nebo to ne? Ne, ale prostě tohle to není můj list, jako prostě odejel a volal mě za 2 roky a říkal, že všechno se mu stalo. Takže vlastně dostáváme se do kontaktu s tím zdrojem a s dopadem všech těch vlastně minulých karem a ta reakce může být různá. Prostě někdo to přijme a začne od druhého dne pracovat a někdo to nepřijme a řekne, to je list někoho jiného. A vy sám se tím řídíte? Jako, že bych to měl nad postelí a říkal si, dneska mám špatný den. Ne, tak určitě ne, ale neřídím se s tím. Dokonce, když jsem psal knihu, tak jsem se tam dočetl, že moje dcera vlastně bude mít svatbu. Měl tam informaci, že až jí bude tolik a tolik, tak může studovat v zahraničí a vdá se v zahraničí. Špatně jsem to interpretoval. Myslel jsem si, že bude studovat a tam se vdá. A to mělo 2 části. Ta první část byla, že může přijmout ten dar studia v zahraničí. Ano. A ta druhá část, že má možnost vdát se v zahraničí. Takže když se provdala v Polsku, sice jenom nějakých 50 metrů za divokou orlicí, prostě v Polsku, prostě na louce, tak jsem jí to sdělil, že to bylo teda v tom palmovém listu, že se určitě vdá v zahraničí. Tady nejde snad jenom o to, o tu informační bázi vlastně toho palmového listu, ale čím dál víc vlastně pracuju vlastně s tím astrologickým dopadem. Takže v současné době třeba mám vlastně, když to řeknu konkrétně, tak vlastně jsem hodně ovlivňovaný planetou Saturn a bude se to projevovat v mých vztazích s mojí partnerkou a bude se to také projevovat v 2 kategoriích. Unnecessary arguments, to znamená místo toho, abych prostě byl sticha a neodmlouval a prostě vedl pozitivní komunikaci, tak prostě budu odmlouvat a bude tam nějaký misunderstanding, jakoby nějaký dlouhodobější. Takže když to člověk ví a ví, jak dlouho to bude trvat, tak vlastně teoreticky je to návod na to, jak dobře přežít tohle období. A chystáte na to téma třeba nějakou další knihu? Já sbírám právě ty příběhy těch lidí a pár těch příběhů už mám, takže tam bych chtěl konkrétně uvést to, co skutečně bylo v tom palmovém listu vyřčeno a jak se ten život ubíral vlastně dál. Kam se teď chcete vůbec směrovat dál? Říkáte, teďka budete probírat vztahy, ale určitě máte ještě nějaké další plány. No, další plány jsou, loni mi zemřel otec a ty poslední roky byly velmi obtížné, takže to další téma bude určitě smrt. Ano.
A ta smrt vlastně je právě i v těch, v tom čtení těch palmových listů, protože z nejrůznějších důvodů vlastně je tady vliv toho, že vlastně neuděláme všechno pro ty naše pozůstalé, zejména v té duchovní rovině, aby ta duše dosáhla klidu, tak to má veliký vliv na ten náš vlastně prozaický život. A zejména, co se týče partnerství anebo početí dítěte. Jasně. A co pro ně máme udělat teda? Tak tam je přesně návod, vlastně, jak lze s tím pracovat. Když to řeknu generálně, tak vlastně s tou duší se dá pracovat tady v některých případech, ale v některých případech je skutečně potřeba vycestovat třeba do místa, který se jmenuje Rameshvara, předtím vlastně udělat očistu v 22 studnách a potom, ne, že by tam člověk vlezel, ale prostě je omýván jakoby teplou, studenou, sladkou, slanou vodou a potom druhý den je rituál, kde vlastně se sedí na břehu Bengálského zálivu a provádí se rituál pro duše zemřelých. A v okamžiku, kdy se ten rituál udělá, tak se třeba ty věci dají do pohybu, zejména ve vztahu třeba k početí dítěte. A jak na smrt pohlíží palmové listy? Tak je definují? Tam jde o to, že tady ta naše kultura odděluje vlastně ten normální život a duchovní život. Tam vlastně všechno splývá v jedno. Tam vlastně každý ten úkon, ten denní úkon, začínající tou ranní mantrou, tak vlastně vždycky je v tom napojení. To nemluvím o tom, že vlastně ve 4 hodiny ráno oni odchází do těch chrámů, pracují duchovně, až potom jdou pracovat vlastně do toho svého zaměstnání. Takže to je jedna rovina. A ta druhá rovina je, že smrt je součástí života, že vlastně zrod a smrt je potřeba brát a přijmout. Ale také vlastně s tím jinak pracovat proti naší kultuře, protože když to jde vidět, oni tam mají vlastně spirituální turistiku. To znamená, že třeba lidé, kteří přijíždějí ze severní Indie do toho Rameshvaram, tak si netroufnou jako prostě neudělat něco pro ty svoje pozůstalé. Když se blíží ta hodina, kdy ten člověk odchází, tak celá rodina, včetně širokého příbuzenstva, tak vlastně je s tím neboštíkem. Hrajou si tam děti, prostě přečítají se tam nějaké básně, zpívají si tam prostě a ta odcházející duše je stále s tou rodinou. Tady to máme zařízený trošičku jinak. A vy sám jste měl nějaký úkol? Já... Omlouvám se za tu osobní otázku, ale tam se... V době těch prvních čtení, tak jsem neměl žádný rituál pro duše vlastně těch zemřelých, ale v tuhletu chvíli kdokoliv vlastně z širší nebo blízké rodiny, otec, tak vždycky vlastně vykonám ten rituál v Rameshvaram. Dobře. Chtěl byste, Pavle, něco na závěr vzkázat našim divákům? Něco říct nebo sdělit z proroctví palmových listů? V tuhletu chvíli, vlastně, když se bavíme o palmových listech, tak se bavíme o védské astrologii a o védách. A ta védská astrologie nám přinesla právě tohleto období, které prožíváme, a je to období Kali Yugi. Takový nehezký význam, jakoby nejtemnější z věků, má to mnoho charakteristik. A já to vždycky říkám na závěr těch přednášek, že je to velmi optimistické, až budeme svým pravnoučatům vyprávět, jak náročné a dobrodružné období jsme zažívali, tak se nad tím třeba jakoby v těch dalších inkarnacích vlastně pousmějeme. Ale to důležité je, že ty naše duše si vybrali právě tohleto náročné období, tak si ho užívejme a vše je tak, jak má být. Děkuju za vaše proroctví, Pavle. Děkuju divákům, že to s námi vydrželi. A kdo budete mít zájem, stačí Pavla kontaktovat a nechat si
přečíst něco z palmových listů. Mějte se hezky. Děkuji, nashledanou.